že to jako není nic extra, prostě je tam hrozná špína, všude jsou bezdomovci, takže jako není to úplně nejhezčí část LA a teď jsme v Chipotle a dala jsem si tady nějaký burrito, který se mi totálně rozpadlo, mám v něm avokádo, rýži, fazole, hovězí maso, je toho tam prostě spoustu, ale jako dala bych tomu třeba 6 z 10, je to jako dobrý, sním to, je to na mě teda moc obří, ale jako není to věc, kterou bych asi si musela dát znova, jako nevím. No. Tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. Právě jsme u Beverly Hills Sign, došli jsme sem pěšky, protože to je asi jenom 20 minut od našeho hotelu. Ale je tady teda strašně lidí a jezdí tady auta jako blázen. A teďka půjdeme na ten Rodeo Drive a je to taky kousek. Dala jsem si teďka maču v Alfred, což je taková jakoby známá síť kaváren tady v LA. A není tak dobrá jako Čača Mača, je dobrá, ale pořád to prostě není ono. Ta Čača Mača je jako stejná, co si prostě já dělám doma. Tady ta je dobrá, vypiju to, ale znova se jí nedám. Beverly Hills, tak podle mě Beverly Hills byla zatím nejkrásnější jako čtvrť. Celkově ten Rodeo Drive byl fakt nádherný, mimochodem dávali jsme si pizzu, která byla asi tak jako takováhle. A kluci snědli celou, já jsem si dala jenom jeden kousek. Jako, bylo to dobrý, ale nebylo to žádný zázrak, jako italská pizza je podle mýho lepší. A teďka plánujeme si trošku jako refreshnout, já se určitě převlíknu, protože tohle není úplně jako pohodlný oblečení. A mám úplně puchejře na nohách, mám všude náplasti. Takže se převlíknem. Pojedeme do Supreme Store a potom asi na Santa Monica. Teďka musela volat mojí kamarádce Anice, u vás je jakoby noc. A ptala jsem se jí, co si tady mám dát, protože ona se v tom úplně jako vyzná. A řekla mi, že si mám dát grilled chicken sandwich a curly fries. A to je, ještě něco říká, jo, sweet tea lemonade nějakou. Takže to jsem si dala, uvidíme, jaký to bude. Takže, teď vám říkám, že jsem v životě neochutnala hnusnější nuggetky. Já jsem si je teda nedala. Dal si je Andra. Ale prostě chutné jako papír. Vůbec to není dobrý. Chutná to možná, kdyby byly veganský, tak si ještě řeknu, OK. A tohle je fakt hnus. Hranolky jsou bomba, ty by fakt jako hrozně chutné. Jsou taky jako kudrnatý. A potom tady mám ten sandwich. A ten je jako dobrý, ale neřekla bych, že to je nějaký jako ultra zázrak, tomu bych dala třeba 7 z 10. Ale líbí se mi, jak tady máte milion omáček ke všemu, prostě hrozně moc druhů a hrozně moc dobrý. Tak už jsme tady, už jsem si udělala fotku, na každý tý fotce je teda nějaký cizej člověk, ale to nevadí, nevypadá to zase tak strašně. A to je asi všechno, projdem si to tady okolo. A pak máme v plánu jet kam? Nevíš? To vám řekneme potom. Takže právě došlo do nějakého parku a mysleli jsme si, že to je prostě obyčejný park, jako přišli jsme sem úplně náhodou, ale zjistili jsme, že tady byly jakoby nějaký pozůstatky mamutů a jsou tady obří kapibary a reálně prý byly takhle velký, což je trošku scary. A teďka asi pojedeme na Griffith Observatory. My jsme teda dorazili k té observatoři a je tam fronta tak na 4 hodiny, takže jsme se rozhodli, že to necháme dneska bejt a že prostě sem přijdem nějaký den a brzo ráno, aby tady nebyly takovýhle fronty, protože toto se nám v tomhle vedru opravdu čekat nechce. A co tady ukazuješ? Že tady je tamto, jak sedíš, divadlo? Jak sedíš ty židle, jak sedíš. Nebo to se taky. Jo. No každopádně, co dneska ještě budeme dělat? Přemýšlíme, že bychom jeli, protože je 4th of July, na takovej, co nám poradila včera jedna paní ze Skims, jako ostrov, a že by tam měly být prostě nějaký jako
fireworks a prostě takovýhle věci. Každopádně přemýšlíme, že bychom dneska jeli na takový ostrov, myslím, že se jmenovalo nějak Balboa Island. A že v podstatě tam by měly být jako nějaký ohňostroje, prostě oslava toho 4th of July. Takže určitě si půjdeme přelíknout, protože mám na sobě šaty, protože mi přišlo jako super nápad vzít šaty. A uvidíme, co pak budeme dělat. Dobré ráno, my právě jdeme do Malibu, jedeme se první podívat na Hannah Montana House, na to se hrozně těším, tam jsem vždycky chtěla, když jsem byla malá, protože jsem to sledovala extrémně, viděla jsem i film a měla jsem prostě povlečení, tašku do školy, měla jsem úplně všechno s Hannah Montanou, takže pro mě to je takový jako splněný dětský sen. A potom, nebo možná předtím, to se ještě nejsem úplně jistá, chceme do Malibu Farm a tam se chceme najíst a zbytek se musím podívat, protože si to všechno úplně nepamatuju. Jinak mi tady vypadaly všechny moje umělý řasy, takže jsem si tady kupovala nějaký odstraňovač, abych takový jako zbytek sundala a vypadalo to totiž jako fakt hrozně. Včera jsem si koupila moje oblíbený MAC 48 řasy, tak se můžete juknout. Není to úplně jako, že kdyby byly moje, ale furt lepší, než to, co jsem měla předtím. Já nechápu, proč mi to nedrží. Možná to má spojitost něco s hormonama, protože mám teďka jako rozhozenou i pleť a všechno je prostě špatně, tak teďka na to beru nějaký jako vitamíny, prostě jako na hormonální rovnováhu, ale prostě mi to nedrží. Já jsem i koukala na nějaký salony tady v LA prostě, ale reálně tady stojí asi 5000 a to se mi prostě dávat nechce s tím, že nevím, jestli mi to bude prostě držet. A našla jsem dokonce nějakou jako lash artistku, která dělá asi Kylie Jenner, ale prostě ty prachy se mi za to absolutně dávat nechtějí. Jestli plánujete jít do LA, tak si fakt připravte balík na parkování, protože my jsme teďka zaplatili dalších $15 za to, že zaparkujeme tady jakoby u jedné restaurace a budeme tady fakt chviličku, ale prostě nikdy jim se nedá zaparkovat, takže parkování tady stojí dost. Tady hrozná zima, musela jsem se trošku nabalit, protože jsme u vody a tady hrozně fouká. A jdeme si dát nějaký oběd a jsem zvědavá, co tady mají. Je to trošičku zdravější, což jsem klukům trošku zatajila, protože by se mi jinak nechtěli a hrozně se na to těším. Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. Set your affirmations, aspirations. My jsme předtím šli do jiný restaurace, oni jsou tady jako by Malibu Farm, dvě, jedna je restaurace a tohle je kafe, takže jsme se trošku spletli, každopádně už jsme tady a já jsem si dala tyhle ty pancakey s nějakou jahodovou omáčkou a potom jsem si dala ještě juice, který je kale a jabko, tak jsem si dala, jak to bude, ale vypadá to skvěle. Tak už jsme na jeden jídlo, to je fakt výborný, já bych tomu dala 10 cestů, jsem všem doporučuju zajít. Věc z dětství vidíte teďka naživo, takže z toho hroznou radost. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight night. Jestli na světě něco miluju, tak to jsou supermarkety. A v cizích zemích to zbožňuju ze všeho nejvíc. Ne, celkově i v Barceloně, když jsme byli. A všude prostě to mám ráda, i na Tenerife, to je prostě všude, kde jsme, tak nakupuju v supermarketu. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Koupil jsem si ve Starbucksu dva drinky, tohle by měl chutnat jako Oreo a tohle už jsme měli a ten chutná jako cinnamon roll. A tohle nám hrozně moc chutná, já jsem se ještě koupila sváčů, protože teďka budeme na pláž a bojím se, že bych měla hlad. Set your affirmations, aspirations, I got shit to do, the aftermath of preparation, good food, good mood, but it's... Konečně jsme na Griffith Observatory a trvalo nám trošku tady jako zaplatit parkovní, tady trošku jako zmatek v tom, nikdo to jako by vlastně jako neuměl a prostě ty automaty hrozně blbly.
ale už jsme tady a jsme tady na západ sluníčka a je to hrozně hezký. Žádost o ruku při západu slunce a bylo to hrozně hezký. Každopádně se vám chtěla říct, že parkování tady přímo úplně u té observatoře stojí 10 dolarů a jako upřímně já už bych to znova pěšky jít nechtěla, takže 10 dolarů mi přijde jako skvělá cena, je to teda za hodinu, ale myslím si, že hoďka vám tady na to stačí a nedoporučuji vám ten hike, protože jestli nejste nějaký jako sportáci, tak pro mě je už nejlepší sem přijet autem, protože ta cesta není úplně super.